můžeš mít ty rukavice, co máme v autě, ty co si bral ty, to modrý, vole. A to je tady borec s nima běžel, pojď, pojď, Adame, pojď! Je to pak hodně klepe. Pojď, Adame, pojď! Dejkej, ty jdu! A nakopni ho pořádně. Pojď, pojď. To je ono, pojď. To je ono, chlape, pojď, Adame. Pojď, pojď. Vokínko, v klidu. Pojď, pojď. To je ono, pojď! No, tak pojď, pojď! Pojď, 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 pojď! Pěkně jdeš, pojď! To je ono! Pojď, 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 v klidu! Adame, pojď! To je ono, pojď, pojď, pojď! Dobře, pojď! Pojď! Pojď pořádně! Pojď ještě kousek! Pojď! Pojď! Ještě! Nalízkej ji pořádně! Pojď! Ještě kousek! To je ono! A pojď! Pojď! Tiskové centrum, dnešní soutěže se vám vyto omlouvá. A kousek si vám, pojď! No, podle toho, jak se směl, si víte, kdo to psal. Pojď, pojď! Nechci se, chytni ho pořádně a hoď si ho nahoru. Pojď, zaber. Nasičí Benetice. A pojď, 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 pojď. A pojď, pojď, pojď. Jdeš dobře. Kousek ještě, pojď. Pojď, jdeš dobře. Pojď, to je ono, pojď, pojď, pojď. Hezky, hezky. Pojď, jdeš dobře. Pojď. 8 metrů, kousíček, pojď, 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 budeš na čáře, pojď, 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 dobrý, dobrý, máčni to.